Netradiční start do nového dne prožil volební lídr ODS Petr Nečas. Spolu se svým stranickým kolegou Petrem Bendlem se chopili táců z koláčky a v městské Kladně vyrazili mezi voliče. Dobrý den, můžu vám nabídnout koláč? Můžu vám nabídnout koláče? Dobrý den, můžu vám nabídnout koláček? Mě mi to překvapilo. Oslovujeme voliče v kontaktní kampani s jakousi nabídkou snídaně, to znamená koláček, káva, čaj, protože ano, my opravdu říkáme, bez práce nejsou koláče a myslím si, že většina slušných odpovědných lidí to přesně takto chápe. Víte, já jsem fyzik a ve fyzice existuje jakýsi základní zákon a to je zákon zachování energie. Prostě není nic zadarmo. Musíte vytvořit nějakou hodnotu, když ji někde chcete od někud dostat. A to si myslím, že je pravicová myšlenka. Odsud pojedeme vlakem do Prahy, kde máme tiskovou konferenci k problematice vysokoškolského studia.